Opatrně. Šestky by měly. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, až je teď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva. Mám jim ty distance, kde ona ví, kolik mám dělat solovej. To tady šáte strašně sebedůvěru. Jako ona hned pak ví, že to je prýma a hned se jí výběre. Jde vody. A. Kde? Krása. Ale vypadá to, že se s ní pere, že chce jí hodně mazat kubela. Kubla se bere tu kubla moc vážně. Přijímáme za trenéra Kvalšího, je čas cíli 15. Se mohla usadit kusna. To je zvuky chvalec. To je zvuky. Dobře, to je kráva. Ne, ona je zbrklá kobyla. Fakt jako, ne? Jak magor to byla. Na to šárka nemůže to. Tak tým je narodný Tomáš Žan, jejich čas cíli 5.07. Thank you.